Bingo, gosh. Slubby aim. Slubby stealth. Nový bug. T-pose u určitých částí města. Hořící kolo. Připomenutí Judith. Hackování, anebo samozřejmě péro v mojí ruce. Já jsem, ne, nerozebral jsem včera. Ok, to samá 28,5 tu minus, to zkažený banán smiley face. A já jakoby prostě nemám jako co víc dodat, no. Prostě nemám, takže jdeme zase dál. Zmiru si řekni Paulímu, ať smaže ten Reddit, já na to nemám asi práva. No je, řekni, ať ho smázne celý, jestli tam je 70 lidí, a já si myslím, že jakoby občas si musí něco jako setnout, aby prostě vyrostlo něco lepšího, silnějšího. Si myslím, že to bude lepší pro nás, pro všechny. Čau, to kolik si dnes...